Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu našeho mini Linux seriálu. Dneska bych se s vámi chtěl podívat na hierarchii souborového systému v Linuxu. Dnešní díl bude trošku jiný, budeme ho dělat formou nahrávání plochy, protože někdy je lepší něco ukázat, než říkat tisíc slov. Takže chtěl bych ještě dopředu upozornit, tohleto video nebude nějak extrémně technický, nepůjdeme nějak do hloubky. Je to z toho důvodu, že už se mě pár lidí ptalo, že je pro ně to uchopení toho té hierarchie a ten smysl toho souborového systému v tom Linuxu takový jako dost složitý. A já musím teda říct, že když jsem, dejme tomu, před 15 lety opouštěl vlastně Windows, nebo ne, opouštěl, úplně to není správný slovo, ale začal vlastně koketovat s Linuxem, tak taky jsem z toho byl poměrně značně zmatený, protože je to poměrně razantně odlišný princip nebo myšlenka nebo koncept, než máme nebo známe z Windows. Tak to je jenom pro takový pořádek, aby prostě nebylo nějaký zmatení. Doufám, že to někomu pomůže třeba, nebo prostě dovysvětlit nějaký věci, nebo prostě udělat takový průřez. Pojďme se do toho mrknout. Já tady mám pro vás připravených pár věcí. Vzhledem k tomu, že ještě k tomu nahrávám zvuk externě a pak budu muset do toho videa synchronizovat, tak doufám, že to bude všechno v pořádku. Mám tady připravenou konzoli, mám tady připravený nějaký souborový manažer, ve kterém si něco ukážeme. Pojďme se teda mrknout na nějaký základ. Řekl bych něco málo k historii. Odkud vlastně přišel ta hierarchie a to uspořádání těch adresářů do toho Linuxu? Pochopitelně a přirozeně, zcela jako očekávatelně, je to vlastně dědictví z Unixového světa. A mělo to i nějaký svůj vývoj a tak dále. A nejlepší popis toho je vlastně takzvaný standard, který se jmenuje File System Hierarchy Standard, což je vlastně jakási jakoby referenční, ne implementace, ale taková referenční popis, jak by měl vypadat ten file systém, co by měl mít v sobě všechno zakomponovaný, jak by měl být uspořádaný jako co se týče té struktury. Tady ten file systém hierarchy standard vám dám do popisu, je to normálně prostě je to prostě standard a je součástí většího konceptu, který se jmenuje Linux Standard Base, který vlastně popisuje, jak by měla vypadat taková Linuxová distribuce. Poměrně by se dalo říct, že ten standard toho file systému je takový konzervativní. Pro představu, co jsem se koukal, tak poslední verze, myslím 3, vyšla loni v roce 2015 a předchozí verze byla 2.3, která vyšla v roce 2004, to znamená, že ten rozestup je více jak 10 let. A takže nemusíte, jako je třeba vidět, že na tom není to nic, co by se nějak jako rapidně měnilo prostě pod rukama. Což je vlastně dobře by se dalo říct. Tak asi se do toho můžeme pustit rovnou, do toho popisu. Já jsem si tady vytáhl takový jednoduchý obrázek, ve kterém je vlastně vidět, že ten souborový systém má takový hierarchický uspořádání, to znamená je do stromu. Úplně nahoře toho stromu je takzvaný root, značí se tady tím lomítkem, v angličtině je to slash nebo forward slash, zpětně lomítko. A to je vlastně kořen celého toho souborového systému. Občas tady nastává taky jako zmatení, protože tomu kořenu se říká root a v tom file systému je složka, která se jmenuje taky root. Ale to je třeba rozlišovat, protože ta podsložka root, tak to je vlastně jenom domovská složka pro super uživatele, který se jmenuje root, proto se to taky jmenuje root, ale jinak ve skutečnosti to spolu nemá úplně nic moc složitýho. To znamená, dávejte na to pozor, a tady v tom případě, když se budu bavit o rootu, o tom kořenu, tak mám na mysli ten úplný vrchol té hierarchie. A to, co hodně často lidi právě, co to přichází z Windows, tak nedokážou pochopit, je to, že na Windowsích jsme byli zvyklí, případně i v DOSu, jsme byli zvyklí na jakési oddělení na disky C, D, E a tak dále, případně na pružné disky, jako bylo A, B.
A proč to tady není a proč to tady nenajdeme? Je to z toho důvodu, že ten file systém byl navržený jako taková kompaktní struktura, kterou ale je možný nějakým způsobem rozšiřovat. To rozšiřování je udělané pomocí tzv. Mount pointů, neboli přípojných bodů. A co to znamená? Úplně jednoduše řečeno, vy můžete vzít svůj druhý disk a můžete ho připojit do nějaký libovolný adresářový složky. A tím si vlastně rozšířit tu hierarchii o jakoby další disk. A tohle to můžete udělat samozřejmě s diskama nebo s oddílama diskovýma. Můžete to udělat s fleškama, můžete si namontovat sdílený disky po síti, můžete si připojit FTP adresáře vzdálené a tak dále a tak dále. Těch možností je tam opravdu značné množství. A je v tom vidět právě taková rozumně a pěkně udělaná kompaktnost tím, že vlastně neustále pracujete s jedním file systémem a jenom mountnutím v ozovkách, připojením té složky nebo té vzdálené složky do nějaké lokální složky, tak vám ten Linux transparentně zajistí ten přístup, pokud tam máte přístup na to daný médium. Takže vy můžete v podstatě využívat nástroje, které jste doteďka používali, jako jsou soubory manažery, příkazový řádku a tak dále. A je vám úplně vlastně jedno, jestli se nacházíte na lokálním file systému nebo vzdáleným, protože prostě ten Linux vám vyřeší tu transparentnost za vás. To je jedna z věcí, která je prostě docela super a dost často se to využívá a funguje to tam poměrně dobře, by se dalo říct. Tak, ještě jsem chtěl dodat jednu věc. Když budu mluvit takový zmatení dvou pojmů. File systém, co se pod tím přesně zamýšlí. Moment, já se trošku napiju, že mám vyschlo, děkuju. Tak, namlouvám se. Tak, jedno takový zmatení pojmů toho slova file system. Když já budu mluvit o file systému, tak se teďka budu bavit o této adresářové struktuře. O těch adresářích jako takových. Případně tady jsou vidět adresáře, případně tady jsou vidět adresáře. Když se budu bavit o file systému, bavím se o té struktuře. Druhý pojem toho slova file system, když o tom lidi mluví, tak může znamenat ve smyslu, teď jsem si naformátoval disk a dal jsem si tam file system X3 nebo X4. Ten souborový systém jako takovej, tak jeho formát toho, jak jsou ty data na tom disku přímo uložený, jaké je to mapování vlastně na to fyzické médium, tak to mapování zajišťuje už samotný ten file system. A těch file systémů v Linuxu je celá řada, samozřejmě X2, X3, X4, ButterFS, je jich prostě celá škála, Riser, XFS, je jich opravdu velké množství. Ale tady o tom se teďka bavit nechci, protože to je poměrně složitá věc i vnitřně, ale o tom my se bavit prostě nebudeme. My se bavíme o tom uspořádání, co se týče prostě té hierarchie, která je pro nás jako zajímavá nějakým způsobem. Ruku na srdce, a to je třeba si přiznat, že vlastně obyčejný uživatel, tak v podstatě ho nezajímá, jaký file systém, jestli to je X3, 4 nebo cokoliv jiného používá, protože pro něj to vlastně z jeho hlediska to není úplně tak podstatná jako informace. Takže já se chci bavit o té struktuře, o té hierarchii, o tom uspořádání. Takže, aby nedošlo k nějakému zmatení, o tom se budeme bavit. Já se takhle vrátím zpátky sem, tady jsem si ještě vzal na pomoc nějakého správce souboru, takového jednoduchého. Ale použil jsem ho právě kvůli tomu, že je to v něm poměrně dobře vidět všechno. Takže takhle vyskočím sem. Tak, a pojďme teda k tomu popisu jako takovému. Vyskočíme tady přímo na kořen, tak. Tohle to už můžeme zavřít, já bych vám potom popsal jednotlivý ty nejdůležitější složky, ty nejdůležitější adresáře a co znamenají, ale tohle to v tu chvíli nepotřebujeme. Tak, já se vrátím takhle tady. Tak, půjčíme si tady tu konzoli a v té konzoli si vlastně ukážeme ty jednotlivý adresáře. Aby nevznikl ještě nějaký takový zmatek, tak
teď jsme vlastně na rootu, to je ta největší, pardon, to je ta nejhlavnější složka, to je ten kořen. To je ten kořen toho file systému tady. Tak v Linuxu, teď jsme v příkazový řádce, tak existuje takový jednoduchý příkaz, jmenuje se pvd. Print Working Directory a jeho úkolem je vrátit aktuální pracovní adresář. V češtině byl takový foreček, kdy se říkalo právě workující directory, ale podle toho si to nemusíte asi pamatovat. Tak já jsem chtěl jenom ukázat, že pvd, vlastně jsme na tom rootu, což je značený tím zpětným lomítkem. Tak, já si takhle vypíšu ten obsah toho rootu. A projdeme si jenom ty důležité složky, ve kterým bych vám řekl, k čemu jsou a co v nich asi lze očekávat, případně jestli jsou pro vás nějakým způsobem zajímavý nebo nejsou. Tak, když to vezmeme úplně od začátku, úplně od zhora, tak vezmu tu složku, opravdu to peru hodně rychle, protože tam toho je dost těch složek a spousta z vás jako nepotřebuje znát, nebo respektive o spoustu těch složek nepotřebujete skoro žádné informace. Tak, začneme na začátku úplně nahoře. Složka bin je samozřejmě název binary a obsahuje vlastně binární soubory, které jsou vlastně spustitelné úplně obyčejným uživatelem. Najdete tam takové věci, jako je list, jako list, kopírování, get a tak dále. Důležitá složka. Nechci hodnotit, jestli je zajímavá nebo ne, to nám úplně nepřísluší. Tak ještě můžu vám takhle ukázat vlastně obsah té složky tady. Já se tady zkusím to takhle zvětšit. Opravdu jsou tam prostě takový úplně obyčejný binární soubory základní, prostě který prostě obyčejný uživatel může použít. Nepotřebuje k němu žádný práva super uživatele a tak dále. Krom jiného tady ta složka je vlastně dostupná i v single user modu a tak dále. Tak, pokračujeme dál, pak je složka boot. A tam jsou vlastně věci, které jsou nutné k nabootování, nastartování toho systému. Najdete tam jádro, nebo kernel toho operačního systému. Najdete tam nějaké věci kolem zavaděče, najdete tam initram disk pro běžného smrtelníka. Úplně nepotřebná věc, nebo respektive ne nepotřebná, ale není tak úplně zajímavá to věc. Tak, další složka, tady co tady máme, další složku, nevím, jestli mám rád ten CD-ROM, ale asi lze logicky vytušit, že pokud se mountují nějaký CD-ROM disky nebo compact disky, tak se přimontují tady ty složky. Složka data, tu přeskočím, to nepotřebujete. Tak, jedna z důležitých složek je dev, nebo devices, zařízení. Tak, když si takhle tady zkusím odevřít, já to vemu v té konzoli. Tak, jsou tam soubory, které jako mají prapodivné názvy pro běžného uživatele nic neříkající, ale to podstatné je, nebo to, co je dobré si zapamatovat i pro nějaký další prostě rozvoj, je, že v Linuxu a obecně v Unixech se vyznává takový koncept, který říká se takový jako okřídlený for, že všechno je soubor a to, co není, tak to by mělo být. Hned to dovysvětlím, dejte mi chviličku, napiju si kafe. Tak. Ten princip toho, že všechno je soubor a to, co není, to by mělo být, tak má vlastně celkem jasný takový jako princip, který vychází právě z toho vnitřní logické struktury a prostě smyslu toho Unixu nebo těch Linuxů. Ať už počítači máte jakýkoliv hardware, ať to jsou pevné disky, zvuková karta, serví linky, klávesnice, myš, USB věci, prostě na cokoliv si vzpomenete. Tak to je vlastně reprezentovaný nějakým souborem, který reprezentuje jakoby to zařízení v tom počítači. A teď bych to chtěl vysvětlit nějak jako polopatě, jo? Protože ta myšlenka je taková strašně jednoduchá, ale prostě hrozně mocná. A ten fakt je takový, že co můžete dělat s každým souborem? Můžete ho otevřít, můžete ho zavřít pro čtení, případně ho otevřít pro zápis, a když už ho otevřete, tak z ní můžete číst nebo zapisovat. To znamená, máte základní operace, jako je open, close, read a write. A to byste měli být schopni dělat s každým souborem. A
Pak je ještě jedno speciální volání, který se jmenuje IO Control, a tím vlastně můžete nastavovat nějaké speciální vlastnosti prostě nad tím souborem. No a ta myšlenka je úplně taková jako taková jednoduchá, že když se jmenujete třeba sérovou linku, která by měla být reprezentovaná tadyhletím def ttys0, takhle je to celý název. Je to vlastně první sériový port, nebo COM 1 by se dalo říct z Windowsu. Tak co se dá dělat s takovým sériovým portem? Můžete ho odevřít, můžete ho zavřít, můžete na něj zapisovat nebo z něj číst a případně na něj nastavovat rychlost nebo další linkové prostě vlastnosti, paritu a tak dále a tak dále, prostě je tam toho spousta. Ale teď se dostáváme k tomu, že prostě ovladače zařízení. Linux za vás chytře vyřeší takovou věc, že já můžu vzít vlastně libovolný program, který umí prostě číst ze souboru v fouzovkách, nebo do něj zapisovat. A můžu říct, odevři mi tady ten soubor def ttys0 a přečti mi z něj nějaký věci, nebo do něj něco zapiš. Prostě udělám echo, něco, tak a pošlu to, ta závorka hranatá, nebo ten zobáček, tak je symbol pro takzvané přesměrování. A teď jsem vlastně poslal ty 4 T-čka na sériový port. Význam ovladače zařízení je takový, že echo, ten příkaz, nedělá nic jiného, že vypíše něco na standardní výstup, případně po přesměrování do nějakého zařízení nebo souboru. A ten význam je takový, že echo nemusí vůbec nic vědět o tom, že zapisuje na sériový port. A Linux má v sobě jakousi překladovou tabulku, aby pochopil, že tohleto zařízení reprezentuje sériový port a on zavolá prostě kód pro zápis, pro write do toho sériového portu, který vyřeší všechnu věc za nás. To je vlastně smysl těch ovladačů. Řekl jsem to hrozně asi složitě, ale takhle to funguje na takový jednoduchý úrovni, na jednoduchém vysvětlení. Je to povídání fakt na dlouhý lokte. Ale nicméně je to docela zajímavá věc tady to. Tak to, co jední je potřeba si zapamatovat, je, že opravdu tenhle ten adresář je docela hodně důležitý a bez něj se prostě většinou nikam moc nepohnete, protože v jeho útrobách by měly být prostě věci jako jsou pevné disky a tak dále. Já mám třeba tady 2 pevné disky zrovna, SD a SDB. A ještě jedna taková historická poznámka. Kdysi dávno v dřevních dobách toho Linuxu, tak v tom adresáři bylo hrozně moc souborů, který ani nereprezentovali zařízení, které jste měli v systému, protože kdysi dávno, tak než prostě přišli nějaký, řeknu to takhle, ty tvůrci těch distribucí nemohli vědět dopředu, jaký vlastně zařízení vy budete mít v tom počítači. Jestli budete mít pevný disk 1, 2, 3, 5, 8, 10, to znamená, že oni nevěděli, jestli budete mít SDA, SDB, SDC. A tak, aby prostě tohle vyřešili, tak předgenerovali vlastně ty soubory za vás do toho devu a vy jste vlastně nemuseli to v tu chvíli řešit. Nicméně tady ten postup má jako úskalí, nebo prostě taková jako nepěkná věc na něm je to, že vlastně tam máte soubory, které jako tam vlastně v tom systému nejsou, jsou k ničemu a tak dále. Tak se vymyslel postup, kdy vlastně tady ty věci se automaticky generují, dejme tomu nástrojem nebo démonem, který se jmenuje UDEV User Space Devices, a ten automaticky vytváří v podstatě ty soubory těch zařízení v tom devu podle toho, jak je máte v systému. To znamená, že připojíte flashku, tak se vám tam vytvoří flashka a tak dále. Takže a to bych asi k devu řekl prostě úplně všechno, to už je konec. Prostě vrátíme se zpátky na ten hlavní strom. Prostě vidíte, že jsme se u toho devu zbytečně zasekli, za to se trošku omlouvám, ale už to střídat nebudu, protože prostě to tak je. Adresář ATC, to je zkratka asi nejspíš od názvu etc. To je něco z latiny, neřeknu přesně co. To se dá asi dopátrat. Podstatný je, že v tom adresáři je v podstatě konfigurace celého systému. Je tam konfigurace prostě služeb, jsou tam prostě hesla k uživatelům, prostě veškerá konfigurace. Je dobrý tady ten adresář prostě zálohovat a tak dále, prostě protože to má nějaký hlubší smysl.
Home. Home je složka, ve který standardně najdete vlastně pod adresáře jednotlivých uživatelů, tak jak jsou nakonfigurovaný. Pokud není nakonfigurováno jinak, tak vlastně každý uživatel, který je v systému, tak tady má většinou svůj podadresář. A v tom podadresáři má svoje data, který patří jemu, on je vlastní těch souborů. A více si nepotřebujete vidět. V mém případě, to vám ještě ukážu, když jsem mluvil o těch mount pointech a o možnosti vlastně rozšiřovat ten file systém, tak bych vám chtěl ukázat, že já to mám udělaný tady, na tady tý stanici zrovna tak, že mám v podstatě dva disky. Mám jeden disk na systém a druhý disk mám čistě pro home. No a při té instalaci jsem to vlastně udělal tak, že jsem si nainstaloval systém na jeden disk a na druhém disku jsem si vlastně udělal file systém pro home a připojil jsem ten disk s tím home adresářem do prostoru vlastně toho file systému. To znamená, že když já se podívám na mount, což je nástroj, kterým můžu si vypsat ty přípojený body, tak jich je tady hrozně moc. Ale já vám takhle ukážu jenom ten home. Takhle to z toho vygrepuju. A je vidět, že tohle je jenom nějakým způsobem přeparsovaný výstup toho původního příkazu. Tak je vidět, že vlastně můj disk B a oddíl 1 na disku B je vlastně připojený do toho homu. Jo? Takže úplně, úplně jednoduše. A takhle potom mám vlastně disk ten první, na který mám vlastně hlavní, to je můj root file systém, jo, a do něj mám připojený ten home. Tak. To je asi všechno, co byste potřebovali k homu vědět. Vrátím se zpátky, takhle. Lib 30 a lib 64 jsou vlastně adresáře, ve kterých jsou uložené knihovny, které ostatní programy využívají. Je to analogie knihoven, taková jednoduchá analogie knihoven vlastně z Windowsů, který znáte pod DLL s kratkou nebo DLL koncovkou, tak tohle je úplně ten samý princip. Jo, máte programy, které můžou využívat různé knihovny. Jo, když jeden program, když máte knihovnu, kterou využívá 10 programů, tak ji máte tady na tom místě jenom jednou v systému, je sdílená takzvaně, což má nějaký své výhody i nevýhody, aktualizujte ji potom třeba jenom najednou. Je to prostě tady ta věc. Média, složka, která vlastně, nejsem si teďka jistý, v jaký verzi tam přibyla, jestli ve 2.3 toho draftu, nebo toho FHS, toho standardu, asi ve 2.3, vím, že ve dřívějších věcích, jako distribucích, nebyla z těch starších. Její smysl je takový, že se do ní mají vlastně mountovat odpojitelný média, flashky a tak dále. MNT je adresář pro mount věcí, které si přimountujete dočasně a tak dále. Nic tak úplně extra zajímavého. OPT, což je vlastně složka pro optional, to je složka pro softwary vlastně třetích stran. Můžeme se podívat, co v ní mám. Myslím si, že by tam mohl být Chrome, ale nejsem si teďka jistý. Tak, podíváme se na kořen. Opět. Jo, Google Chrome, něco z TeamViewerů, Vivaldi Beta. Jo, to jsou prostě software třetích stran, které nejsou ve standardních repozitářích prostě té dané distribuce. Tak se instalou sem. Tak. Proc teďka přeskočíme. Root je složka, o které jsem mluvil, což je vlastně domovská složka super uživatele. Do ní jako obyčejný uživatel vlastně nemáte přístup. Run, myslím si, že to je složka, která přibyla ve té trojkové verzi toho standardu. Standardně se do ní ukládají PIDy procesů, což je vlastně proces ID jako těch spuštěných procesů, hlavně démonů a tak dále, aby se s nimi dalo nějakým způsobem dál interagovat, pracovat, zastavovat je, posílat jim nějaké příkazy a tak dále. SBIN, složka, která vlastně obsahuje takový nezbytný binární soubory pro nějakou základní zprávu o údržbu systému, najdete tam jako věci jako je FSCK a tak dále. Je to takový, důležitý je vědět, že vlastně k tomu nemáte přístup jako většinou uživatel, nemůžete ty binárky většinou spouštět. Tak, server, docela zajímavá složka, skoro bych jako nemám k ní asi skoro nic co říct, prostě jsou to nějaký
nějaký data, který slouží k nějakému servírování, prostě nevím, já tu složku za sebe můžu říct, že jediný využití, který jako si pamatuju, že ji znám, tak je vlastně pro servírování obsahu z TFTP serveru. Což je vlastně Trivial FTP a to tady vůbec nechci zmiňovat. Tak, pak je sys, k tomu se dostanu. Temp, adresář prostě, ve kterém jsou temporary věci. To znamená, že adresář prostě pro ukládání dočasných souborů. Dejte pozor na to, co tam ukládáte, většinou se to smaže při rebootu systému a tak dále. Tak a teď se dostáváme k user a varu. Taková je dvě jako výborné složky, které prostě jsou docela důležitý. Ale ještě než se do nich přesuneme, tak já bych vlastně rád řekl něco ke složce proc a sys, což jsou takové zajímavé složky, které mají vlastně nějaký svůj specifický význam. Ten proc, případně ten sys, tak je takzvaný jakoby virtuální file systém, který je vlastně exportovaný jádrem toho operačního systému. Na disku ho standardně vůbec nenajdete v momentě. Nenajdete ho tam, protože ten adresář vlastně obsahuje informace o procesech, který aktuálně běží. Když se na ně podíváte, tak všechny ty složky, co tady jsou, tak jsou vlastně nějaký procesy. Ty čísla značí čísla těch procesů v tom systému. Pak se tam najdou prostě věci toho aktuálně běžícího jádra, jeho nastavení, konfigurace, některé věci se dají měnit, některé jenom číst a tak dále, nějaký statistiky ven a tak dále. A ten adresář sys je velmi podobný tomu adresáři proc, je to trošku novější koncept, v podstatě by se dalo říct. Podle mě všechno, co o tom potřebujete teďka aktuálně vědět, protože to pozadí zatím už je dost složitý. Tak to, co bych chtěl teďka ve finále říct, tak chtěl bych se vlastně přesunout do posledních dvou adresářů. A to je vlastně adresář user, ve kterém máte standardně nainstalovaný vlastně aplikace. Aplikace, které máte nainstalovaný v tom systému jako takovém. A opět tady najdete prostě věci jako binární soubory, nějaký knihovny, věci, které jsou vlastně lokální, to jsou vlastně tady v tom user local. Je to v podstatě adresář, kterým jsou prostě uložený opravdu ty aplikace, případně nějaký lokální věci, tady je dokumentace, jako nespustitelné věci ve smyslu, prostě pokud to jsou nějaký textový data a tak dále k aplikacím. Jedna z zajímavých věcí je ještě source, což je v podstatě pod adresář, ve kterém prostě můžete najít zdrojáky toho jádra nebo hlavičkový soubory a tak dále, pokud si tam teda jako doinstalujete. Tady ten adresář je poměrně důležitý a můžete taky narazit občas, že třeba viděl jsem, že tenhle ten adresář může být jenom read-only a dokonce lze ho třeba připojit i po síti do systému, který vlastně nabutoval z nějaký stanice, která nemá pevný disk, a mít ho vlastně centrálně spravovaný z nějakého serveru, kdy vlastně správce té sítě do všech stanic vlastně připojí jakby ten samý user a máte všude stejný aplikace a díky tomu, že to je read-only, tak je vlastně nemůžete smazat, vyměnit a tak dále. Dá se s tím takovýmhle způsobem čarovat. Tak, poslední adresář si asi proberem, tak je ten var. Var je vlastně od slova variable files, to znamená proměnné soubory. Tady v tom adresáři jsou prostě věci, které se mění, potřebují se měnit. Když se na to podíváte na první pohled, backup, cache, crash, to jsou taky nezajímavé věci, opět nějaká složka lokál. To, co je důležitý nebo zajímavý, je jednak log, ve kterém jsou vlastně soubory prostě lovů. Jo, tam je prostě nějaký výstup z nějakých démonů, který zajišťují logování systému, najdete tam prostě logy z aplikací, výstupy hlášení jádra a tak dále a tak dále. Tak, no už jsme skoro na konci. Nevím už, co bych tady ještě tak úplně probral.
Je tady vidět ten run a případně log, což jsou vlastně soubory nebo potenciáře, do kterých si vlastně běžící aplikace ukládá nějaký své zámky, případně v tom runu jsou opět ty PIDy. A je vidět, že prostě je to jenom nějaký symlink, nějaký prolinkování adresářů z toho hlavního rootu. Myslím si, že tenhle adresář má některé zajímavé vlastnosti, a to je hlavně to, že prostě potřebuje být v některých svých částech, jako je třeba ten run, tak by je potřeba ho zapisovat. Čas od času vidíte prostě malinkatý zařízení, které jsou prostě speciálně modifikované právě pro běh na nějakých paměťových modulech nebo zařízeních, které třeba nemají takovou životnost, jako jsou SD karty. A tak se právě některé ty složky tady z toho varu mapují do jakoby dočasného souborového systému, který je udělaný jenom v paměti. Protože i ztrátou toho souborového systému v paměti, jako to vás netrápí, když jako přijdete o ty data, které jsou potřebné jenom pro ten běh té dané úlohy aktuálně. Tak to je asi všechno teďka aktuálně za mě. Já se ještě mrknu takhle sem zpátky. Tak je vidět, že ten souborový systém a to uspořádání má nějakou svoji složitost, ale když to takhle projdete, tak vlastně není to nic, co by se nedalo zvládnout a pochopit, protože prostě ta logika věci tam je. A takhle mrknu jenom od pohledu, nahráváme přes 30 minut, což už je hodně. Takže já bych to postupně ukončil a chtěl bych ještě říct dvě věci, které jsou prostě důležité. Nebo respektive budete se v nich líp orientovat, když budete vědět. Ukázali jsme si v té příkazové řádce PVD, což je ten aktuální adresář. Ten aktuální adresář je vidět i tady v tom promptu, v té výzvě toho té příkazové řádky, ale existují ještě nějaký speciální znaky, které byste jakoby mohli na ně narazit nebo je použít. První znak je vlastně tilda, což je vlastně tady ta vlnovka. A ta tilda označuje vlastně domovský adresář uživatele, který je aktuálně přihlášený. To znamená, že prostě to jsem já jako Havel a ten adresář je Home Havel. Jo, to znamená, a výhodou je, že prostě když někam napíšete tildu do nějakého příkazu, tak se vám za to udělá substituce za ten domovský adresář. To znamená, že pokud třeba budete psát nějaký skript nebo něco na ten způsob, tak vy vlastně nemusíte nutně vědět, kdo je přihlášený, abyste to nějak pracně hledali, ale použijete tu tildu. A je to vidět i v tom promptu, opět ta tilda nám značí, že jsme v domovském adresáři. Tak, to je důležitý. A teď ještě dva zástupní znaky, respektive. Tak já tady mám, myslím, někde vytvořený Tak, to jsem vám chtěl ještě ukázat. Tak. Jo. Ano. Tak, to jsem vám chtěl ještě ukázat. Existují ještě dvě takové konvence, které je dobrý si pamatovat nebo vědět je. Teď jsme v adresáři tmppfs a ta tilda nám vlastně substituje ten home, to znamená, že celá adresářová cesta je tady ta. Tak, chci vám ukázat dvě věci. Když si dáme výpis adresáře, což se dělá tím ls, tak ještě v adresáři najdeme takovýhle dva zvláštní znaky. Je to jedna tečka a dvě tečky vedle sebe. K čemu je to dobrý a co o tom potřebujeme vědět? Tak, ta jedna tečka je vlastně symbol, nebo prostě v té adresářové struktuře záznam, který nám reprezentuje vlastně aktuální adresář. Protože my můžeme v tom Linuxu používat vlastně absolutní adresování, anebo relativní na té adresářové cestě, na té struktuře. Já můžu udělat home, havel, tmp, fhs, a teď máme soubor, který se jmenuje test 2. Tak já můžu udělat třeba tohleto. Což nám vypíše nějaký jenom takovou informaci o tom test 2. Ale kdybych stál třeba o úroveň vejš, tak můžu udělat, díky tomu, že tady vím, že tady je toho strašně moc, ale já můžu udělat tečka. Tečka, lomítko a můžu takzvaně relativně vyadresovat ten adresář. Tou tečkou říkám, chci všechno od aktuální adresáře
a chci pod adresář, který se jmenuje FHS. A teď jsme vlastně dostali to samé, co při tom absolutním adresování. To znamená, že tečka nám reprezentuje aktuální adresář a pamatujte na to. Dvě tečky. Tak. Dvě tečky. Takže tady ten znak tady je takhle. Tak ty vlastně reprezentují odkaz nebo ukazatel o adresář vejš. Je to strašně jednoduchý, když do toho vlezu, takovýmhle způsobem, tak jsem se dostal o adresář vejš. Jo, ještě jednou to ukážu. Vlezu do tady toho, udělám pvd. Jsem tady v té adresáří cestě. Tak, vlezu o dvě tečky vejš. A jsem jenom o kousek vejš. Tak, to je to důležité, co si musí pamatovat. A poslední věc, kterou vám řeknu a tím dneska skončíme, je vlastně skrytý soubory. Na Windowsech jsme zvyklí, že na skrytý soubory byl speciální atribut, který jste nastavili na souboru nebo adresáři a on potom ve standardním výstupu vlastně nebyl vidět. Něco podobného funguje i tady. Akorát by se dalo říct, že na to není speciální atribut, ale jsou to vlastně názvy souborů, případně adresářů, který začínají na začátku s tečkou. To znamená, že když já udělám soubor, který se bude jmenovat takhle, tak pokud dám standardní výpis toho adresáře, tak je vidět, ale když se vypíšu jenom takhle, tak vidět není. Je to o tom, že tady v té konvenci jsem udělal list all, takže mi ukazuje i skrytý. Případně vám můžu ukázat, když do tohohle toho vlezu, takhle domovská složka, tmp, fhs, nebuďte z toho zmatený, v podstatě tohle jenom kouká na ten adresářový systém, akorát prostě tohle to je grafická reprezentace, kdežto tady v konzoli jsme si vlastně ukazovali prostě operace prostě v konzoli, nic jiného. Tak, já tady můžu vzít pohled, ale je to úplně to samý. Teď v normálním pohledu tady mám v podstatě jenom ten test 2 a další adresář, který se jmenuje 1. A případně pokud si tady zapnu zobrazení skrytých, tak už se mi tady ukáže i ten soubor directory a hidden. Tak, jednoduchý jako facka, doufám, že jsem to úplně nezamotal a že vám je to teďka aspoň o trochu jasnější, jak to vlastně funguje. A respektive máte trošku představu o tom, prostě, kde se to vzalo. Do popisku vám dám odkaz na ten standard toho popisu toho file systému, který je vlastně vydefinovaný v tom standardu. Případně vám dám odkaz i na tu Linux Standard Base, případně ještě nějaký další informace, kde se dá něco dohledat. To je asi za mě všechno. Koukám, že jsme to trochu přešvihli. Já jsem původně myslel, že se vměstnáme prostě do nějakých 25 minut. Takže mě to trošku mrzí, že jsme skoro na 40. Tak už to nebudu nějak prodlužovat. Děkuju, bylo to teda takový další kafe. Tak jo, a pokud se vám to líbilo, tak dejte palec nahoru, případně můžete dát odběr a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Možná bychom si mohli příště probrat práva, ty jsou docela zajímavý a taky v tom má dost lidí hokej. Takže uvidíme, záleží jak bude chuť. Tak jo, ještě jednou vám děkuju za shlédnutí a za mě to je všechno. Děkuju, tak někdy příště a zůstaňte naladěni. Mějte se, čau čau.